Já jsem Jirka z Kempiry, u nás ve firmě mám na starosti prodej obytných aut a dneska bych vám velmi rád představil tuhle Grand Californii. Pojďme na to. Tenhle Volkswagen disponuje automatickou převodovkou a pohonnou jednotkou o výkonu 130 kW. Z výbavy stojí za zmínku určitě automatická klimatizace, rádio s velkým displejem, na kterém se zobrazuje i couvací kamera, multifunkční volant a mnoho dalšího. Ze strany řidiče z boku najdete komínek topení, hned vedle servisní dvířka na výměnu WC patrony a v zádi vozu potom možnost připojení do elektrické sítě. Jak je vidět, zavazadlový prostor je poměrně velkorysý. Z něj najdete přístup do bomboviště, které máte zde. Naproti němu pak dvě velké schrány. Za zmínku určitě stojí i venkovní sprcha s teplou i studenou vodou. Celý kufr je samozřejmě vyhřívaný a zde na této straně máte zásuvku jak na 220, tak na 12 V. Nad vstupem do vozu se nachází markýza, a to po celé jeho délce. Zde pak moskytiér. Auto je koncipováno pro 4 osoby a tomu odpovídá i rozložení sezení uvnitř vozu. Právě se nacházíme v kuchyňské části vozu. Ta se skládá ze sporáku se 2 plotinkami a sedřezu s teplou a studenou vodou. Pod nimi najdete úložné prostory v podobě několika šuplíků, z boku pak ledničku. Hned vedle dveří do koupelny najdete informační displej, kterým ovládáte vše ve voze. Pojďme se podívat na koupelnu. Ta je relativně velká, najdete v ní jak otočnou toaletu, tak sklopné umývadlo s baterií na teplou a studenou vodu, která zároveň slouží jako sprcha. Nad umývadlem pak najdete skříňku se zrcadlem s úložnými poličkami. Úložné prostory stejně tak najdete dole pod umývadlem. Nacházíme se v zadní části vozu, kde je postel s velmi pohodlnou madrací a nad postelí pak spousta úložných prostor. Kolem postele je pak spousta světýlek a zásuvek jak USB, tak na 220. Grand Californie je unikátní svou výškou, díky které mohl Volkswagen při výrobě umístit dopředu vozu spací kapsu. Ta má nosnost 150 kg, takhle lehce se vytahuje a pohodlně se na ní vyspí buď jeden dospělý, anebo 2 děti. Doufám, že se vám naše Grandka líbila.